Generál poručík Radovan Procházka se narodil v roku 1927 do rodiny legionáře a velitele Masarykovy hradní stráže Vladimíra Procházky. V době okupace se zapojil do protiněmeckého odboje a zúčastnil se i pražského povstání. Když jeho otec krátce po skončení druhé světové války tragicky zahynul, nastoupil Radovan Procházka z úcty k jeho památce na Vojenskou akademii. Po únoru 1948 se opět zapojil do odboje, tentokrát protikomunistického. Roku 1951 byl zatčen a odsouzen na 15 let odnětí svobody. Ani vězení však nedokázalo procházku zlomit. Podílel se na pokusu o útěk a za pozdější protestní vězeňskou stávku dostal dalších 12 let. Byl propuštěn až v roce 1964 jako jeden z posledních politických vězňů 50. let. Po návratu na svobodu pracoval v Pražském národním divadle. V roce 1968 byl jedním ze zakladatelů K231, a o 20 let později se stal mluvčím Občanského fora Národního divadla. Po roce 1989 se Radovan Procházka mohl vrátit ke spravodajské práci. Působil ve vedení Úřadu pro ochranu ústavy a demokracie, tedy pozdější bezpečnostní informační služby. Stál v čele civilní rozvědky a po vzniku České republiky přijal nejprve funkci náčelníka vojenské rozvědky a poté se stal prvním ředitelem vojenského spravodajství. Významně se přitom zasloužil o etablování českého vojenského spravodajství jako respektované instituce. Generál Poručík Radovan Procházka, účastník dvou odbojů, politický vězeň a držitel vysokých vyznamenání, zůstává nejen vzorem profesionálního spravodajce, ale i obětavého vlastence a odvážného člověka.